Posilovně už se to dostalo do stádia, že prostě už můžu trošku aspoň i do dřepů, že už můžu trošku větší váhy zvedat a různý cviky, co jsem třeba předtím nemohl, co byly teprve nějak náročný, různý stability a už i trochu na té jedné noze, na té operaci, takže už se to hne a teď mě čekají další věci. Určitě je příjemnější šlapat na kole, plavat, zkoušet první kroky na schody a podobně, než cvičit, řeknu, takový triviální cviky na zatínání svou, takže už je to pro nás oba příjemnější a řekl bych zábavnější. Takže i ta kondice celková, teď je nejbližší záměr jakoby nabrat takovou tu obecnou vytrvalost kondici, aby pak prostě to tělo a i to koleno mělo, nebo ty svaly měly z čeho brát, takže tak. No, zpestření jo, ale kdybych tady byl sám, určitě ne s Ondrou, protože ten mě dneska zavařil, takže dneska přijdu domů, lehnu a budu spát celý den, protože, ale ne, je to super, je to fakt, jak bylo řečeno, je to prostě zpestření pro mě, jsem vlastně teďka po druhý bazénu, takže to je super, taky úplně jiný pohyby a cítím se potom bazénu prostě jako i líp, že ta noha je taková stabilnější, že mi to myslím, že dost pomáhá. Všichni to známe, voda obecně vlastně nadnáší, takže nám ulehčí míst vlastně naší váhu těla, takže vlastně to koleno není vystavováno takové hmotnosti našeho těla a zároveň vlastně nám voda klade odpor, takže dá se chodit proti odporu vody, dá se cvičit proti vodě, takže jakoby tady ty asi dva nejdůležitější účinky. Tak třeba to může zjít jakoby blbě, ale jakoby v běhání v tom bazénu s tou vestou, co mě nadnáší, tak to myslím, že je úplně to keto gro, protože to mi pomáhá nejvíc. Přitom se zafuním neskutečně, takže to je někdy i mnohem třeba horší než normálně na suchu, ale prostě je to potřeba, abych už zase trošku nabíral ty fyzičky a různý taky to plavání a dá se prostě v té vodě plno věcí dělat, takže to je super. Tak pomožíme ramena a jenom jak bych si chtěl přitahovat jenom nějaký kolem vodě. Pomožíme ramena. To bych chtěl dělat. Teď už je to dokonce podle mě přestav, no, už je to lepší. Už tam je právě i kolo, který taky se dokážu i toho zapotit a přijdu domů a už lehnu a už je to co potřebuju a na to jsem byl zvyklý celou dobu, že jsem přišel domů po tréninku a hodil jsem sebou na gauč a ležel jsem prostě až do dalšího tréninku, takže to je přesně to, co potřebuju a jsem rád, že už to zase trošičku je a že už se blížím k tomu fotbalovýmu. Vlastně asi takový nejbližší jakoby ukazatel je měření jakoby obvodů vlastně svalů, takže tam jsme nějak to hodnotili před operací a teďka zhruba před asi 10 dněma a samozřejmě ten rozdíl tam je, takže tam nebo jsme našli menší obvody asi o centimetr, ale to jsme zhruba čekali. Jsou stavy, kdy ten rozdíl je až i 3-4 cm, takže řekl bych zase docela jako jsme s tím spokojení. Pojď, tam jenom tady klidně jak si hlubuchý výdechy do toho dovolí. Ještě to jakoby moc porovnat jakoby nejde, ale určitě se to zlepšuje, to je jasný, že už dělám prostě ty jiné věci a až prostě tady v tom pokroku teďka, až to kolo už taky nemám jakoby, nebo nejezdím na kole zase tak často, že je to takým tom prvním, v tom začátku, to plavání je taky v začátku, takže teďka to poznám právě až to bude víckrát, ale určitě se cítím mnohem líp třeba, protože předtím jsem byl takový vláčný a furt takový
taky nevybitý a už je to prostě lepší. No, byly už taky vtipky v kabině, že to možná zvládnu i teďka po tom křižáku měsíc a půl, ale a to bylo jenom z legrace, ale samozřejmě mi svrbí nohy pořád, to je jasný, ale na druhou stranu jsem hrozně rád, že se daří klukům, protože to je super, jak přijeli od začátku prostě Jablonec a prostě na té tribuně jsem taky toho proskákal dost, takže jsem to s nima prožíval a každý gol pořádně se radoval, takže super. To každopádně je plno srandíček, kluci v masérně, Ondra se jdou super, takže to je paráda, to je plus. Jak jsem říkal už i minule, prostě mnohem lepší, než kdybych chodil do kabiny a byla tam skleslá nálada, takže teď je to úplně fantazie a léčí se to skoro samo, protože je to fakt super. Já vlastně toho Ondru ani, dá se říct, nepotřebuju, takže ne, je to opravdu, je to paráda.